Já se jmenuje scénou do 5000. Jelikož jste s ní dlouho natočila video, tak tady si zadáme Skywars jako pro boxu. Je to velice rageová hra, takže jestli jako tady budu rage, tak se nedivte. Já furt ještě žiju. A oni furt ještě žijou, oni dohrávají hru, tak budou sledovat jejich skilly. Který jsou pěkně na hovno. Jo, on je nahoře, ten týpek vás střílí, jo. Ne, tady je žlutá kunda. Žloutenko. Žlutek. Ale Žlutek. i ty? Já vím, ale já už nežiju. Vašeho týmu někdo přežil ani silná. Halo, ty vole. Já jim tady furt zabiju v tom lobíčku, ale proč to děláte, vy idioti, jak sledovat hru, vole? Hej, už dohrajte vy cigy. Já spektej tím, ale oni mě furt zabijí, chápeš? Oni jsou prostě idioti. To asi... Počkej. To asi jako... Nevím, no, jestli to dáte jako. Soustředí, vole. Soustředím, prostě držím hubu. Protože já to hraju přes mobil a to jde na No to chápu, no. Já to robím přes PC, ale je to krásně. Zelené! Spáchal sebevraždu, kokot. Každý si kokot. Já nevidím na tu skurvy věž teď. Haló? Ty spadl s kávou ten do prdele. Já to viděla. Protože já už jsem nemohl jinak. On spadl úplně do prdele. Já to nezvládám. No já taky ne, my máme tady ve... To je piču. On skočí, on to jumpl, prostě jumpl. On to prostě jumpl, kámo, jako krásně. Ty kurvo zelená. Já ničím spodek, ale kdo kurva ničí vršek. Já se na piču raketa, to se na chodbu ovládá. Vidíš to? Vidíš jo, to? ale my jsme taky skoro dole, jako. Kápe to furt. Já to čapo. Halo. Kamu vy to... Kurva, Selena. To prohrajete, podle mě. Hej, můžete ten týpek na něm přesat házet ty bomby, ten kreta. Kde držíte jen tak takhle? Víš, že se s tím blbě střílí. Spadni! Jo! Ne! Vidíš, jak to drží? Jo! Co se jo. stalo? WTF? To jak jste udělali? Jak můžou ještě žít? Tam ještě žijou, tři lidi tam žijou, ještě tři nahoře jsou. Jsou tři nahoře. Tam je nějaký skurvený checkpoint ještě. No. Žijou je... Ne, čtyři lidi žijou. Vechně tady kur... Jo, jo, jo! Co to je? Kam jak můžu ještě žít, WTF? Vidíš to? Co to je za útvar? Já nevím. To je gay útvar. Já jsem ty zapěti. Řekni mám. Neřek... Modrá. To je modrá. Jdeme na červený. Jo. Ne. Šimone? No? Co to bylo? Já nevím. Oni to po mně ti cigáni.
No a už je po mně, vole. Stav udělá jedinou bombu. Já nevím, na koho mám jít, jako. Na červený. Dobře. Já jsem to spavl úplně dole s hlavou. WTF? Hej, a dost? Tak zabijte je! Kámo, ti červení si z nás dělají prdel. Co to? To je zastatý idiot, vole! To není možný. Kámo, to je taková gadža, ten týpek, já se asi poseru za chvíli. Tam ten on mě zabil i v lobby, takovej úplný idiot, on se jmenuje Ghost My Name 02, vole, zabijte toho idiota. A vy jste mrtví? No skoro, vole. Vy jste která barva, ty vole? Vy jste mi zelená, ty debile. Já ti fakt věřil, že jste modrá. To ty jsi deb. Já, ale nezabijte nás, mi chcípte, vole. Dobře, která je tam barva ještě? Červená, tu červenou zabijte. Tak jdeme na červenou, srdce na to je. No že ti jo. Tak jim napiš, červená, napiš jim, červená. Oni jsou dementi. Cigánský. Kam naše rakety vět nabije, to je 100 dní, vole. Hej, dole vám to někdo ničí, dole vám to ničí červený. To je kokot. Jak to mohl přežít? Vysvětli mi to. Zabijte ho, vy idioti! No a jsme v prdeli, vole. Jako... Já už za to seru, vole. To není možný, já už zase v lobby. Kamo, ty červený, uškvarte je, vole. Uškvarte je, ty idioti. Ty tam chodíš... Ty tam chodíš jako plný debil. Bude tady východ, já tě na druhou stranu. To je dobrý. Kamu zostaj ten cigán? Pošle zabijíte mě, ty idioti. Cigáni, leste. Haló? Tady cigán, je ten cigán. Dechni cigán. Cigi, pojď sem. Pane cigi. Haló? Já toho cigána červenýho přeskočil, stejně mě to zabilo. Kamo, a už chytám nervy z té hry, vole, z cigánsko. My máme problém, protože jako... Proč tě furt zabijíte v tom lobby, vole? Nemůžu ani spektítit. Že prostě něco po něj vymaštění, prostě. Dajte si pozor na to... No to je ten debil prostě, to je tam ten úplný idiot, ten ghost. Ghost My Name 02, ten furt skáče dů, aha, že tam ty debilní bomby, to dělal i nám, tak musíte zabíjet toho idiota. Kámo. Oni jsou nesmrtelní. Halo? Já nemám jak střílet, já se tu buglej. Kde seš? Jo, ty seš tam, vole. Ty seš úplně dole, že jo? Jo. Tak. Lidi, on je tamhle ta tečka, tamhle úplně tam to. To je on. Ten teď tu skáče. Ano, ty tady to teď skáče. A to tam out a... To a to dál. Hodzo? A to padá! Tam to padá! Tady, kurve mě, co to? Ty Ghost Leviathan. Ghost... Fucking Ghost. A nedoskočím, to se zabiju. To se rozpustil. Ne! Ty kurvo, zase ta. Do prdě. Zase padá. Respekt. Ty vole, teď si zase mal chcípl. To já jsem řekl. A mluv trošku víc nahlas, když tak, prosím tě. Co je to za krutáno? Děkuju. A ty vole, ona mě stojí.
Já se z vás poseru. Já se z vás fakt poseru. Můžete už to dohrát. Jak ne. Můžete furt žít? Kam oni do vás udělali takový rakety? A vy vole, z toho stojíte a furt žijete. What the fuck? Kurva. Kurva raketa. No, vyhráli. Honzo, to je smutné. Mě to brzí, jako mě to fakt brzí. No a tak musím jít volat půl hodiny, tady tohle tom zastraný hobby, tě někdo zabývá, až tady hrabe. Ty cigy je, jsi posral. Ne, jdi to prd. Jak můžeš... To si děláš prdel. Barva. Modrá. Bylo pravdy? Jo, vážně, fakt. Red. Blue. Ty jsi zelená. Nejsem, vole. Hej! Hej! Jdu na modrý. Zastaň ten koko! To si děláš prdel. Oh, hej, tu minu. A do prdele. To pak padá vám to? Ne. Honzo, ale promiň, já jsem nechtěla. Redíra. Já nemůžu... Ale víš co, já musím vylézt nahoru, protože tady jsou zničený schody. Tak musíme prdět. No to jsem, vole. Ty kur. Ty máš to aspoň vybouchlo, vole. Nevybouchlo. Si děláš prdel. Teď si jdi ten... Hej, pod na žlut. Tak jo. Pod na žlut. OK. Jenom přiletí se zadu raketa. To... Na žlutý. Jsem u nich dole. OK. Jedna část dole. Druhá část dole. OK. Čurak ghost. Jdu na modrý, protože tam je ten ghost. Do prdele! Shit! Hej, shit! Pojď na modrý, na modrý. OK. Protože tam je ten ghost a strachy. Yellow team. Aha. U modrých je ten zastratej ghost, tak pojď je rychle zdemolovat. Jo. Polovku minu. To si děláš prdel, to se mi nestalo. Vy ještě žijete? Ne. Jo, my jsme vyhráli. Jo. Fucking box. Já to livu, tady je ten zastratej. Honzo, nežíš to takovou jakoby... Já ti něco řeknu, jo? Honzo. Já jsem celou dobu zabíjela, já jsem celou dobu ničila ten váš to. Tu vaši červenou stranu jsem celou dobu zabíjela. Já se omlouvám, ale já musela, Honzočko, jako to jako jinak nešlo. Určitě. Mono? No. Hej. Když se připojíš. Už se připojuju. S panem Kugurjen. Větí si to asi ještě znáte, že jo? Takže mi nemá to. Ano. Náš oblíbenec. No, Honzo, jakoby views s Markem byly lepší, takže si musíš polepšit.
Děkuju za informaci. Ne, který se štým? Cože to byl vtip? No já jsem se připadal do žlutýho a my asi umřeme za chvilku. Vy jste žlutej. A kde seš ty? Já už jsem mrtvej. Ty jsi mrtvej? On co, teď už nejako... Neskoušej to. Ne. My už tady nemáme věž ani checkpoint. My nemáme taky nic. No a jsem v řiti. No žádnej modrej už není. Žádnej modrej není. Jsou všichni mrtví. Jo, už vidím. No my jsme taky vcítne. Jdeme spektejtovat Šimona. Nemůžeme nahoru, my nemůžeme nahoru, jako cigy. Jak se mám dostat nahoru? Jdeme spektejtovat Šimonka, kde? Tady, ale jakoby, já musím jít níž. Já tě vidím. No protože vypadáme ninja, vypadáme. No ale ty po nás. Zaptej. Proč mi zabít? Haha, mrtvá. No. Dobré. Moje koleno. Červenej. Cože? Jakou máš barvu? Jsi žlutej, ne? Ne. Co jedeš, vole, jsi žlutej. Co ty jsi za barvu? Modrá. Určitě? Jo. Mám se kouknout do titlu? Jak chceš, já vám nic nevěřit. Jsi červená. A ty jsi červený možná, vole. Tak víš, jo. Jo, vole, jsi červená, že úplně, že bude vidět, ne? Haló? On co, ty umíráš? Proč? Halo, ale všichni jdou po nás, halo. Halo. Kdyby po vás nešel, halo, je zase streda. Za mě si fucking mentý. Ale objednej kebab. Halo, jestli že jí to nezabilo. Ty taky. Ještě všichni do hajzlu. On za to měňa. Parchanti. Ty zmr... Co se teď stalo? Stál se trpají, u nás je. Honzečka, si omlouvám. Já už to neudělám. Padá vám to. Nepadá nic, more. Že vám ta vaše věžička padá ze spoda. No a co? Má padá celá, no vole. Oh fuck. No to říká cigán. No a je po vás, vole. Skvěle. Cítím teď nějakou prohru? Cítím si nějakou prohru, Honzo? Mě neprohrál někdo? Spectate mod, yes. Jaký cigán mě zabil teď bombou? Kalký celé město bude zničený, halo? Já ti nedají ani jeden šrám, vole. Aha, tak nejdu, no, tak vole, nejdu, no. Jsem v obě taky, vole. Kde jsi, Honzočku? Jsi spectators. Co? Mě to nezabilo, je... Jsi normální. Počkej, já tě spektejtuju furt. Počkej, já tě furt spektejtuju. Jak mi spektejtuješ tebe? Jo. A jak? Nejednoduše na spektejt. A to máš kde, cigy? Nastavení. A jo? To jsi mohl říct, ty vole. Ne. A jo, svatý, já spektejtoval. Proč já tě zase spektejtím? I'm here, jsem tady. Hej, jako to si děláš, proč tě tady zabíjí?
cigán a půjď sem, a půjď sem. Který? No chcípl. Hej, co? Kamaráně, jsem se šla jen vyčurat. A už je půjď nás. Povedlo, povedlo. Ono se nám to povedlo. Hej, jdi do prdele, to není fér, vole, tady se člověk ani nemůže kdo vychcat. Teď se někdo letil za chcaneci. To je můj problém, kde seš ty hajzle? Tady seš. Teď je spektátní debilku. Ej. A je po vás. Ha, debile. Tam to se střelil červenej. No. Hej, dobrý, pomalu snejc. Jaká že jsi barva? Červená, cibil. Já jsem zelený, těší mě. Jak se mě povede skočit ve vlastní bejsce? Nevím, do vojdu. Wow. Co se to děje? Kámo, já jsem chcípla. Jak jako chcípla? Ahoj. Já nejsem červená, ty si to souběš. Ale víš co, já jsem fakt jako sundal červený, jen kvůli tomu, že jsi to řekla. Já jsem tohle. Já čumím, jestli někdo nejde. Já si zabal raketometem. Ne. Já čuměl, jestli někdo nejde. A nejednou na mě píchne raketa. Ne, raketu. ninja. To je také vtipné. Ach jo. Co vám nepovedlo. Kámi jsme spolu. Jo. Ty jsi zelená? Jo. Jo, pravdy. Já jsem Shrek. Tak souka. Jo? Já jsem se rozpovala úplně dole, vole. Taky že jo, fakt že jo. Já jsem to zařvala, kámo, mě paní vyprsklo z pusy celý jízdek. Po mně jde červená. Na koho jdeme, na červený? Jo, já jsem u červených doma. Okay. Haló? Já jsem teď byl asi, nemůžu říct. Hej. Oni o mě nevěděli, ale... Já nemám nohy, bro! Já nemám nohy! Já tě viděl. Já nemám nohy! Haló? Já nemám nohy! Víš to? Jo. Já nemám nohy, vole. Já už ani nemám život. Jo, už nemám nic. Pomož mě, vole, dej se na naší tom, vole. Co svině. No. A já budu mít takovou takto, vole. Mě to nezajímá. I bez noh tam půjdu, i bez noh tam mám. Ty se nemůžeš hejbat, restartní polohu, nebo panáčka. Ještě se můžu hejbat. Ještě já chodím, vole. Po trupu, sice. Cože? Já chodím. Já tě nevidím, že bys chodila vůbec. Já jsem u těch červených, co jedeš, vole. Vidíš? Já tam ničím ze zdola. Já normálně tam jsem. Vidíš tady? Vidíš mě? Ne. Tady. Ty jsi bez slepé, cigy. Co to je? To z něho hrozně divné.
Ale někdo nám to tu ničí. Ničíme teda červený nebo jak? Já nevím, ale jako někdo nám to ničí ze spod. Tak. Já jsem kokot, ty ničí.